Krásné odpoledne, vážení rodiče. Dovolte nám, abychom vás přivítali na našem podvečeru tanečního oboru a vědeckého sboru. Náš večer bude, nebo podvečer bude trošku jiný v tom, že se vám nepředstaví žádný žák sám, žádný solo, ale budou to jenom skupiny žáků tanečního, hudebního a ještě jakého oboru? Už je to všechno. To je všechno, ale máme tady i výtvarný obor, jehož práce můžete zhlédnout ve foaje. Myslím, že se všichni na to dost připravovali, na toto vystoupení, tak protože někteří vystupují dneska poprvé, tak jim budeme držet moc pěstí a doufám, že se vám bude naše vystoupení líbit. Bum, bum, hašteři, bum, bum, hašteři.
Yeah.
než skončíme úplně, tak bych vás chtěla pozvat, protože to je konec školního roku, na některé akce, které naše škola pořádá. Budou to závěrečné besedky, které probíhají tento a příští týden a v konce některé, možná i ten další týden. V 5 hodin budu do této školy a potom to bude absolventský koncert, který je 20. června na zámku. Potom máme pobočku v Hluku, kde tento koncert bude příští týden 15. června. No a potom jsme udělali projekt pro základní školy a mateřské školy, na který jste také srdečně zváni, protože měl velký úspěch a bylo to na motivy Pirátů s Karibikou, část jste z toho dnes viděli. A bude to 22. června zde v tomto sále v 17 hodin. A pokud si to nebudete pamatovat, tak máme webové stránky školy, máme také Facebook, na kterých to všechno najdete. A na závěr bych vám chtěla popřát za všechny pedagogy této školy krásné léto. Mějte se moc krásně a buďte tak šťastní jako Pharrell Williams ve své písni Happy.